Protože se hustá výzva blíží ke svému konci, rozhodla jsem se, že si svoje cvičení pěkně osvěžím a zacvičím si přímo tady na vodě. A vy si schválně tipněte, kolik dřepů do jedné minuty zvládnu udělat tady na tom. Svoje odpovědi pište do komentáře pod tohle video. 10 správných odpovědí odměníme balíčkem Milko s mým vlastnoručním věnováním. Tak jdeme na to.